Tak já vás zdravím, přátelé. Já jsem Drátěnka. A traktor ještě nebude. Vy se furt dáte na traktor, ale tak nějak... Tak nějak teď vymýšlím jiný projekt. Elektrický grill. Tohle je pizza pánev, já jsem jí měl tady jeden čas na bazoši, vyčistil jsem jí, zprovoznil jsem jí, co si teda původní majitel na to stěžoval, že nefungujou prostě rychlosti, jo, nefunguje prostě převodovka u toho, ve vší slušnosti se tomu říká termostat, takže nefunguje tomu prostě termostat. Kabel k tomu mám, kabel k tomu je. No. A já jsem se rozhodl, že bych z tohohle toho postavil nějaký zahradní grill. Ale teď tady přemýšlím a nevím, jak na něj. Helejte se. Takhle by byl grill. Jo, tohle to by byl grill. Na tom by se opíkalo, smažilo, já nevím co. Na tom by se prostě grillovalo. Tohle to by prostě bylo na úpravu těch potravin. Tak. Tady se nabízí ze starý televize, to je ta televize, co jsem tomu kolegovi v práci opravoval. Tomu jsem vlastně tuhle pánev taky nabízel, protože, jak říkám, byla nějakou dobu na bazoši, nikdo se o to nepřihlásil. Přihlásil se o to jeden zájemce a pak mi za týden volal, že už si koupil novou. Že už si koupil novou, takže prostě se mi to doma válí. Říkám, je to funkční. Je to funkční, akorát tomu prej nemá jít termostat. Já jsem to zapnul a ten termostat tomu normálně mě poslouchá, jo? Nastavím si tam, že tam chci třeba druhý stupeň. Ono se to nahřeje a když se to nahřeje, tak se vypne světýlko na termostat. Takže ten termostat tomu prostě funguje normálně, jako co si nastavím, to se mi nahřeje. Tak. Takže to je všechno k tý pánvi. A tady, jak jsem říkám tomu kolegovi z práce, opravoval televizi. Tak on říká, ať to vyhodím. Když to nejde opravit, ať to vyhodím. A já jsem furt přemýšlel, co s tímhletím. Prvně jsem to chtěl prodat, tenhle ten stojánek na tu televizi, A co jsem se na to ptal ampéráka, tak on říkal jako, že by to nikdo nekoupil. Protože za prvý každá televize je jiná. A já právě jsem si říkal, teď on si může za 500 někdo koupit ode mě stojánek na televizi, kdyby se mu tenhle ten rozbil, tak si u mě může koupit za 500 nebo já nevím, za 300, za pár stovek koupit tohleto, že jo, a nemusí kupovat za 10 000 novou televizi. No nic no, takže jsem to nechal doma ležet ladem, furt se mi to tady válí. A viděl jsem pár kutilů, který si stavěli grill. Prostě postavili grill ze starého boiléru. Když jsem byl na tom pochuďáku, jak jsem tam ukazoval ten fizzy drink, tak tam vlastně mi říkali chlapi, jestli bych nepostavil grill z expanzní nádoby. Kdo by prosím vás nevěděl, co je expanzní nádoba, tak expanzní nádoba je taková ta nádoba, jak máte u kotle. Je v tom nějakej prostě gumová taková jako duše, jako máte třeba do nákladňáku nebo to a něco takového podobného, nebo do kotouče. Je v tom taková duše, která se natlakuje a prostě nějak já jim udržuje to nějak ten tlak tý vody nebo něco takového. Jo, takže takhle. Jo, z expanzní nádoby. Já jestli si vzpomenu, tak vám sem střihnu obrázek, ať víte, jak to vypadá. No. A takže mě napadá, že když mám doma tuhle tu pizza pánev a furt se tomu vyhybám a prostě je mi líto to vyhodit.
tak bych z toho mohl udělat grill. Elektrický. Jo, byť je grill ohnivej, plynovej, tak a elektrický grilly se vyrábějí taky. Elektrický grill se vyrábí taky. Tak proč já bych nemohl vyrobit elektrický grill? Akorát nevím, jak udělat tu konstrukci. Tohle říkám, že by bylo jako to hlavní, ta hlavní funkce toho grillu, že jo? Tady by se prostě grillovaly ty potraviny. A z tohohle toho bych udělal odkládací stolek. Prostě takhle by se... A tady by se odkládaly prostě ty nástroje na to grillování. A protože mi tady vznikla takováhle hezká dírka, tak možná na to nalepit ještě tenhle nástavec. A byl by na to odkladač takhle na nápoj, na plechovku třeba. S limonádou, s pivem. Že byste si, ono to akorát tak na tu plechovku zhruba odpovídá. Jo, možná, no, tak nějak by to tu plechovku udrželo. Jako hrníček, PET flašku vám to neudrží, ale plechovku by to udrželo. No. Takže tohle je jako odkládací stolek. No a tady jako druhý odkládací stolek. Ale teď nevím, jak udělat tu konstrukci. Nějaký si to zapustit do nějakého takhle stolu kolem toho. Nebo jestli... Jestli takhle... K tomu ty stolečky přivařit, nebo přišroubovat, tak k tomu přidělat ty stolečky. Jo, jeden stoleček sem, třeba tady by se dal talíř s tím masem, nebo prostě potravinou, že jo, no, tak já říkám maso, protože se většinou grillujou masa, že jo. Tak tady by se dal, jo, a tady vedle by se dalo, nevím teda, jak by to fungovalo v tom případě, jo, a tady někam dát vedle, takhle vedle někam další stoleček, na který by bylo asi odkládání jiný. A nebo jestli to dát někam takhle sem. Ale to je blbost, jak se k tomu budeš, jako když to takhle bude. Když to tady takhle bude, já to tady držím tělem. Jak se tady k tomu budeš nahybat, to si vyleješ to pivo do toho grilu, to nebude dobrý. To nebude dobrý. A dát ho sem jako, to se zase spálíš, to se zase takhle, že jo, to se zase spálíš. No, takže říkám, z jedné strany jeden stoleček a z druhé strany také druhý stoleček. A tady jenom dolů dát nějaký prostě udělat jenom nějaký panílek a takhle jenom nějaký ovládání, že by vedlo. To znamená, že buď by bylo tak, a jo vlastně, ono by to nešlo. Šlo? Takhle a tady. Jenže vlastně ten termostat je vlastně tady. Ten je vlastně k tomu napevno, ten termostat. No, tak prostě tady by bylo... Nevím, no, prostě muselo by se nějak takhle, aby to mělo to ovládat. Nevím, no, muselo, to by se vymyslelo, ale... To je jedno s druhým, jo? Stolečky by byly hezký dát takhle z boku na ty uši. Ale kam vrazíte ten termostat? Já pro něj dojdu, já vám to ukážu, jak to... Jo, vidíte, tady je ten termostat. A normálně funguje, jo. A to tady strčím do zásuvky. Jo, a normálně vidí, že funguje. Jo, normálně funguje, ono mu to trvá, než se nahřeje, ale prostě to je termostat. Jo, tady se reguluje prostě, má to 5 rychlostí a reguluje se tady prostě termostat. A teď mě teda řekněte, jak byste to udělali? Nevím.
Jo a... Normálně to hřeje, no. Takže to funguje. Ale jako na elektriku je ještě dost času, no, ale ono, jak říkám, je to jedno s druhým, jo. Jo. Já sem dám takhle jeden stolek, druhý stolek a termostat se bude ovládat jak, že jo. A nebo ještě jinak udělat z toho obyčejný grill. Ten ohnivej. A když to funguje, tak je mi líto to vyhodit právě. Tak, jdeme na to, já vám zase zeslabím rádio, protože furt křičíte copyright. Třeba tady velevážený soudruh Cicero, tomu to hrozně vadí. 61,5. Vždycky, když něco takhle, jestli vám můžu doporučit, když něco takhle řežete, děláte, vždycky si dávejte, já to tak dělám a většinou mi to vychází. Vždycky si dejte, když máte mít něco třeba na 10 cm, tak si nedávejte 10 přímo, přesných 10, ale dejte si třeba 10,5. Proč? Protože těch půl centimetrů bude odpad. Těch půl centimetrů je odpad. A vy když takhle děláte třeba dva nebo tři stejný tyhle díly, tak víte, že vám to vyjde. Aby vám to vyšlo pěkně. Pro truhlářské řemeslo nejlepší propiska sykokoupelny. Tak, teď se to bude klapat jak drahej pes. Přenech práci strojům. Je to stejný. Vidíte to? Je to stejný. Vidíte? A mám tři stejný dílky. A to jsem si měřil o půl centimetru víc. O půl centimetru víc a podívejte se. Mám všechny dílky stejný. O půl centimetru víc a mám všechny dílky stejný. Tadyhle dobře milimetr víc, ale jinak je to nemlich to samý. Opravdu. Tady to vidíte. Tady to vidíte přímo v živém přenosu. Ježišmarja, kdo do toho zase dlabal? No nic, no. No tak to dáme takhle dolů. Ale, vidíte? Mám tři stejný prkna. Tři stejný prkna. A vyšlo mi to. Tak stůl k pánvi elektrický je připravený, je teda slepený, jak vidíte, ale akorát já zjistil, že nemám žádnou svěrku, kterou bych to stáhnul. Ještě mám tamhle vedle svěrky po tátovi, taky. Ty jsou taky krátký na to. Vlastně nestáhnu to svěrkou, no.
A tak se na to bude držet, no když tak to vystužím takhle z boku něčím, nějakýma plechama, nebo on kolem toho ještě půjde jako železný rám. Takže jako kolem toho bude železný rám, takže jako si myslím, že to bude držet. Že to jako zachrání ten železný rám, no. Tak, tohle byl projekt, nebo díl projektu 1, a to je zahradní elektrický grill. Můžete navrhovat do komentářů, jak to mám udělat. Mám připravený dřevěný stůl, do kterého vyříznu takový kolečko a přimontuju do toho tu elektrickou pánev. A asi potom udělám nějaký železný prostě štverec, do kterého navařím, nebo do kterého právě udělám ten stolek, do kterého dám ten stolek, a potom tam udělám další vedle toho stolečky, jeden odkládací, druhý odkládací. Tak. A potom zapojíme asi elektriku, uděláme tomu 4 nohy nebo nějak tak. Nebo tomu uděláme prodloužený uši a bude to jako trakař. Takže jako asi takhle si to představuju, asi takhle. Zkuste navrhovat. Navrhujte. Nebo jestli tu pánev mám rozebrat. Mám tam přivařit na to nějaký rošt a udělat grill. Kš, prostě kš, na kterým se bude grillovat ohněm. Ale zase ta páne funguje a já ji nechci zbytečně likvidovat. Tak proč by se z toho nemohl udělat elektrický grill, že jo? Takže jo, takže navrhujte, říkejte co a jak, a rád si vaše návrhy přečtu a nějaký jednoduchý a dobrý třeba vyjde, třeba uděláme ve videu zrovna ten váš návrh, který jste navrhli. Když se půlka diváků shodne na tom, že mám nechat udělat dřevěný stůl, do toho dá tu pánev a vedle ten skleněný stůl odkládací. Tak proč ne, no? Když někdo řekne, ať udělám ohnivý grill, no. I když teď jako záleží, co s tím potom, že jo? Až to zkonstruju, co s tím, že jo? Jak to využít? No, buď to dát sousedovi, ten grill má. No, nějaký využití, ale to už zacházím daleko, takže prvně vymýšlejte konstrukce. Já vám děkuji a zase někdy u dalšího videa s drátinkou zase. Čau.